Syrová zvířecí krev je stravitelná bez problému. Ona může přinášet různé infekční rizika, pokud není tepelně upravená. Může se člověk z ní nakazit nějakýma přenosnýma nemocema, ale sirová krev z úlovků, tak jak jsem na, tom reagoval, na, to reagoval v, tom minulým, v té minulé odpovědi, tak je stravitelná bez problému. Já pocházím z města Litovel, který, kde žil dlouhou dobu jeden z našich nejlepších zápasníků, Gustav Frištenský. My prarodiče ho znali osobně a on jezdíval tady na porážku, kde se prostě zabíjeli jako zvířata na jatka a kupoval si tam celkem pravidelně každý druhý den vlastně hovězí krev a živil se, byla to jedna z jeho, ze složek jeho, jeho stravy, Nechci říct, že kulturistické, ale zápasnické, a právě protože obsahuje hodně minerálu, obsahuje hodně železa, obsahuje hodně bílkovin, tak vlastně on se taky hodně živil to, tohletou volskou krví. Takže i z toho praktického důvodu vím, že krev je zejména toho věc, je dobře stravitelná a nebál bych se používat třeba v nějakých nouzových situacích krev z ulovku, takže tolik, tolik k tomu dokážu říct.